Po Lanškrounu, Ústí nad Orlicí a Vysokém Mýtě dorazil Světový den první pomoci také do České Třebové. Pro osvětovou akci byly vyčleněny 4 hodiny času a přibližně polovina Starého náměstí. Automobily s majáky a lidé v uniformách. Nejen to bylo přednedávnem k vidění v historickém centru města Česká Třebová. Konal se totiž další ročník akce pod názvem Světový den první pomoci. Tato událost, kterou pořádá oblastní spolek Českého červeného kříže Ústí nad Orlicí, měla zejména žákům základních škol představit složky záchranného systému a další organizace. Je tady třeba celní správa, městská policie České Třebové, hasičský záchranný sbor, železniční správy a dopravní cesty zde z České Třebové. Je tady samozřejmě Červený kříž, je tady vodní záchranná služba. Na několika stanovištích si příchozí mohli vyzkoušet celou řadu činností spjatých především s poskytováním první pomoci. Můžou si vyzkoušet tentokrát na figurínách, jak se takové oživování nebo cizím slovem resuscitace poskytuje. Vyzkoušet si, jak to není úplně jednoduché, ale zároveň se natrénovat, kam se ty ruce pokládají. Návštěvníci svou pozornost věnovali nejen zdravotníkům, ale i ostatním prezentujícím se institucím. Policajti se mi líbili a líbily se mi věci, že nám ukazovali neprůstřelnou vestu a obušky a různé věci. Nejvíc se mi tady líbilo, jak nám měřili tlaky, protože jsme to ještě nikdy neviděli. Mně se tady nejvíc líbilo hasiči, mám je moc rád, protože moc pomáhají. Jsem si zkoušela, co mám dělat, když si někdo vyvrtne kotník a jak se to správně obvazuje. Podobné zážitky, zkušenosti, dovednosti či vědomosti mohou zájemci nabít jak během setkání na náměstích, tak v rámci jednotlivých kurzů Českého červeného kříže.